Studentské pokoje pro kluky, stejně tak i pánské pracovny, je vhodné zařizovat v industriálním stylu. A proč? Protože pánové mají tento styl prostě rádi. To je také důvod, proč jsem do našeho studentského pokoje vybrala dekor Concrete Flow, který velmi věrně imituje beton. No a k němu jsem přidala, aby ten prostor byl trošku zútulněný, dekor Sand Expressive Oak, který má takový jemný našedlý nádech. Tyto dva dekory k sobě krásně jdou. Oba tyto dekory, jak Sand Expressive Oak, tak i Concrete Flow, jsou k dispozici jak v laminu, tak i v odolném laminátu. Lamino je ideální na korpusy skříněk a některá dvířka, no a laminát, ten odolnější, ten je vhodný například na stolovou desku. Dekor Concrete patří do řady dekorů Flow. Ten nejsvětlejší Silk Flow je naprosto univerzální a hodí se téměř kamkoliv. Další z nich je Rusty Flow, který je příjemně nahnědlý a hodí se i do rustikálních a venkovských kuchyní. Když se přiblížíme dále, máme tady Iron Flow, který je jemně industriální, a poslední z řady Flow je Charcoal, který je až dramatický.